gostynic extra, nejse špercer. Jestli se ten kluk dostane k indiánům, můžeme na vítězství zapomenout. Přece byste nevěřil, že to tintítko je ten vyvolený. Proroctví dojde na plnění. Já to přečtu. Umím to přečíst. Co se tam píše? Já jsem synem válečnice. Klanět se ti nikdy nebudu. Pán, dnes v podvečer na Nova Cinema.